Kapela Tři sestry složila fanouškovskou píseň pro Euro v roce 2021, tedy pro české fotbalisty a jejich fanoušky. Jaká byla, pánové a dámo, ta prvotní reakce, když jste se dozvěděli, že je zde poptávka tohoto směru? Franto. No tak já jsem byl rád, protože jsem se pokoušel za svůj život už udělat několik písní pro fotbal. Ano, a většinou se nám to příliš nepodařilo. V nějakém stádu, že to pak nakonec ten klub třeba nechtěl, nebo jsme nebyli s tím úplně spokojeni, a tentokrát jsme cítili, že už bychom mohli ty zkušenosti zúročit. No a dál už vlastně jsme se nachystali, píseň jsme složili, zkoušeli jsme kvůli tomu, a když už to bylo u zrodu, že půjdeme nahrávat a všechno vypadalo krásně při našich jednáních, tak to myslím, že na rok přesně, když jsme tak začali to realizovat a přišla první varianta, první verze COVID a posunutí celého Eura o rok. Takže ta píseň byla u ledu a pak jsme do toho naskočili někdy v listopadu a to už jako Tomáš Magor říkal, že zase je tady teda, že se znova objevuje ta píseň, že by teda to mělo být, že je Euro posunutý na 21. Takže hurá, jsme to nahráli, jsme tady. Zeptám se možná Tomáše alias Magora, bylo to nadšení všeobecné v kapele, protože přece jenom, aspoň co vím, ne všichni jsou úplně fotbaloví. Ne, určitě nadšení bylo všeobecný, zvlášť tady zde náli velký fanoušek. My vždycky potom, když máme potom proběhlým ligovým kole nebo po zápasech repre máme zkoušku nebo koncert, tak se o tom několik hodin vyprávíme v šatně. Já už se učím pravidla. Po té době, jak jsme se domluvili jako na hymnu, tak říkám, abych nebyl zapito, tak se naučím aspoň ty pravidla. Míč si koupím na léto. Branku postavím na podzim, takže příští rok bych si mohl jako slušně kopnout. Zeptám se opět do placu, přeci jenom těch, a teď to řeknu v úvozovkách, sportovních hecovaček, sportovních písní i jmen, bylo hodně, nevždycky se úplně vydařili, takže panoval v tomto směru nějaká obava nebo strach? Ale ono to bylo úplně v pohodě, protože někdy před tím rokem došlo k tomu, že jsme se sešli, povídali jsme si o tom, já jsem o tom řekl kapele a Ronald vytáhl z rukávu tu melodii, která se všem zalíbila, a Fanánek do pár dnů udělal text, takže pro mě speciálně to byla výzva, já myslím, že i pro všechny ostatní. Franku, nebo Franto, jak vznikal ten text? Protože už to tady padlo, my jsme začali spolupracovat vlastně před více než rokem a měnila se situace, měl se refrén, jinak se vlastně zase tolik nezměnilo. Ne, jinak se nezměnilo, tak tam byl přístup takový, aby to bylo po našem, po tom, jak já to cítím, jako velice vzdáleně, že my žijeme jiný život a proto je tam zmíněný, že musí dbát na životosprávu víc než my, teda opravdu, že i když, že i ten fanoušek běžný žije jinak než ten jeho idol fotbalový, že to prostě není úplně možný, aby spolu sdíleli třeba tu lásku k tomu pasivnímu sportování, jako sedět u televize v hospodě, pít piváky a To tam myslím je, je to tak jako lidově, není to o tom, jako, že úplně strašně se budeme hecovat, protože těch bylo spousta těch sportovních písní, kde jako je tam to srdce a boj a to si myslím, že tady nepatří. Tady je taková lehonká píseň, která by měla ale dát najevo, že prostě je potřeba do toho dát všechno. Oslavíme to Euro, tam jsme akorát měli letopočet, nemůže být, tak doufejme, že teďka už se to podaří. Ukážem kuráž, refrén a to si myslím, že by mělo být. Ke každé písni, podobné písni, hymně, jak říkáte, patří i videoklip, na kterém jste spolupracovali s režisérem Petrem Kolečkem. Jaká byla ta spolupráce, zeptám se Veroniky. No, já myslím, že to byla pozitivní spolupráce, byla první s Petrem Kolečkem a já myslím, že... Že nebyla poslední? Že doufám, že nebyla poslední. Tu premiéru, ten videoklip měl při vyhlášení fotbalisty roku, kterým se stal pro rok 2020 s velkým náskokem Tomáš Souček. Reakce Mafuna, Pavel, ten asi bude spokojený s touhletou volbou. Je to ten nejlepší fotbalista Česka v tuto chvíli tedy? Tak já si myslím, že naprosto oparník, to asi ví každý. Já ne. Ne všichni vědí, ale teď už možná vědí. Budete fandit českému fotbalu, českému týmu? Budete mít vlastně čas se třeba přijet i podívat na Euro, Tomáši? Já bych strašně rád fandil i osobně, pokud to jenom trošku půjde, protože mým fotbalistou posledních 20 let je Tomáš Rosický, já jsem na Arsenal jezdil dost často, takže minimálně do Londýna bych na ten poslední zápas skupiny bych se chtěl podívat a doufám, že i ostatní. Jaký hromadný vzkaz českým fotbalovým fanouškům, pro které jste taky ten klip dělali? Možná si můžete zakřičet, ukážem kuráž, pokud to zvládneme všichni. Tak můžeme. 3, 2, 1, ukážem kuráž! Euro!